Rekordní počet výjezdů hlásí po tomto víkendu hasiči. Hořelo na desítkách míst a příčiny ohně jsou většinou velmi podobné. Lidé využili hezkého počasí a za pomoci ohně uklízejí a čistí své zahrady. Při pálení biologického odpadu se jim ale oheň často vymkne z rukou a neštěstí je na světě. Sezemec na Pardubicku má pokračování. Jak jsme vám jako první říkali, účetní centra je podezřelá ze zpronevěry několika milionů korun. Ředitelka ústavu, který se stará o odložená miminka, ale i matky s dětmi, se proto psychicky zhroutila. Češi hromadně vyrazili na své chaty a chalupy a spoustu z nich tam čekalo nemilé překvapení. Zjistili, že je předběhli zloději. Podle policie ročně vykradou bezmála 5 000 chat a chalup. Vůbec nejhůř jsou na tom jejich majitelé ve Středočeském kraji. Na ten připadá asi čtvrtina vloupání. Bělorusko popravilo dva muže, kteří údajně stáli za bombovými atentáty v minském metru. Po výbuchu nálože na nástupišti zemřelo loni v dubnu 15 lidí, dalších 300 lidí bylo zraněno. Bělorusko muže popravilo i přesto, že to silně kritizovala Evropská unie i západní země. Důkazy proti dvěma mladíkům prý nebyly dostatečně přesvědčivé.